Čauky lidi, vítám vás u dalšího dílu Narnie a tady je Lian again a dneska si ukážeme další díl. Super. Tak si vybereme následování Maslana tady. Je to máslo, tak jdem na to. Hmm. 60 FPS, krása. Tak jsem přišla. Čest. Nekecej tak blbě a pojď dovnitř. Dělejte a makejte. No, dělej, ty taky. Tebe chcu. Dobré, pojď se mnou dostanu. Kam jdeš? Jasné, jdem za ním. Jasné. Pojďme za ním. Musíme za ním, makej, dělej, utíká nám, tak. Dělej, makám, jo, dobré. Tak, těžko říct. Třeba tohle. Tohle taky můžem. Tak. Tady radši dál od těch sudů. Dobré. Takhle. Superová lukostřelba. Tak. Teďka potřebujeme to nějak rozbít. Jo. Jo, to budu potřebovat za chvilku. Počkejte, já si to radši vyzkouším. KK je fajn. KK je. Jak to mám do háje rozbít? Počkat. Musíme zrušit. Aha. Nevadí. Jak to mám do háje rozbít? Ty to nejde. Čekat, něco mě napadlo. No ne, něco se rozbilo. Aha, tak to je fajn. Já vím, že na procházky po táboře je pozdě, jasné. Tak když jste mi změnili ovládání, tak se nedív. Výměna. Já chci výměnu. Nastavení. Jasné. Jak to mám přehodit, aby to nebylo tohle? No nic, za chvilku se uvidíme. No nic, takže se mi to nějak nepovedlo nastavit, tak si aspoň necháme odejít z tohohle hráče. Dobré. Tak. Jasné, zdraví potřebujeme. Furt. Tak a já to chci tak, jak to bylo, dohaj. Tak. Jím, tady musím trochu dál. Dobré, fajn. A bylo to KKE, že? Dvojka a teď to je. Ne? No tady na tom to vůbec nemím. 3, 3, 2, 2.
3-3-2-2. Fajn, stihnul jsem to. Sakra kozlík. Dobré. Jasné. Pojď, pojď, pojď. Jo, dobré. Dobré. Tak. Tak, rozbijem to. Jasné, nevidíš. Dobré. Tak, fajn. 3. Stejně už jsem nějaké vynechal. Tady to je až. 3. Ne. Teď je to naopak. 2. Ne. Teď je to naopak. 2, 2, 3, 3. Musím počkat, až bude daleko. Spojíme, spojíme. Teď. Jasné. Teď to nemám čas stínout, omg. Zase. No. Tak. Tady to bylo 3-3-2-2, fajn. Tak dělej! Použij to! Teď to bylo těsně! Tohle kolo je fakt nevděčné. Ach jo. No. No, vidíš, že to jde. Jednou jsem to stihnul tak brzo, že ho to ani neuspalo a stejně jsem to prohrál. Čekat, ještě to nebudu ničit, ještě tady oběhnu ten zbytek a rozmlátím všechno, co se dá. A ještě do něj bouchni a je konec. Zase. No, tak tady už teda nic není. Tady, jo, tady to je. Tady bude štítek. Dobré. Dál už to nejde, dobrý. Dobré. Mám prachy. Beru. Utíkej. Dobrý. Vždyť jsem tam nebyl! Vždyť jsem tam nebyl! Co to je? Vidíš. No, dělej. Vidíš. Tak. Stojí mu něj a nic, jo? Tak to je fajn. Jasné. Tak, tohle taky. Já už chci kontrolní bot, omg. Já bych to chtěl dělat 6x. Tak.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď. Aha, do pr... Nevíš, kde jsem, nevíš, nevíš. Nejsem, nejsem, nejsem. Ne! Zapomněl rozbít. Jo, dobré, zraň se klidně. Nezajímáš mě. Tak. Dobré, teď jsem čekal, no, dobrý. Vychytané už. Tak. Teď ti rozstřílím palici. Tak, vidíš, že to jde. Tak, fajn. Dobré. No, vidíš, že to tak jde. Tak. No, ano. No dobré. Tak, teďka musím počkat, až projde tam a zpátky. Vidíš, nevidíš mě, nevidíš mě. Tady si můžu takhle běhat do kolečka. A neuvidíš mě. Další čas bude docela zajímavá. Tak. 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, jdem. 5, 2, 2, 3, 3, fajn. Můžeme zebrat. Tak, tady, ne, nic. Já tady můžu. Dobré. Dobré, pojď. Dobré. Dobré. No, konečně kontrolní bod, ve. A ten jsem čekal snad věky, ve. Já tam chcu. Aha, uhni. Jo, jasné. A vím, že normálně můžeš stát vedle nich a nic ti to neudělá. Hele, proběhli kolem mě a nic. Taky chytré. Tak, tady nic. Tady taky nic. Tady taky nic, vrátíme se. Ale tak to ta malá blbá kráva. Aaaa! Prošijeme jim hlavy. No vidíš. Tak. Pojď, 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 pojď! Vof. Husté. Ještě tam mám prachy. Prachy, moje prachy. Rychle, rychle, rychle. Zpátky. Ani mě nevidí. No vidíš. Tady nic. Tady taky nic. Ale tady už můžu uhnout, když rozbiju tohle sto. No vidíte. Proběhnou a nic si mě nevšimnou. Tak dobrý. Tak. Ne, už nebylo hýk dost už, dob.
Jo, teďka mu to střílím do hlavy, ale dobrý, vůbec si to nevšímá. Dělej! Dělej, ty malá krávo. Tady ještě... No, konečně 10. Teďka to bude... Úplně obzvlášť hardcore challenge. Tady už nemůžu. Tady taky ne. Tady taky ne. No ne, já jsem to zvládnul i bez toho, aniž bych to trénoval. Schopnost odemčena, super. Kontrolní bod, super. Já teďka nemůžu zase střílet, super. Oh my god. Ještě kousek a už je to váj. No. Dobré, ještě dál nemůžu. He, sejmul jsem je všechny. Dobré. No, dobré, tak tam nic není. Oni se tím nebylo, střílejí sami, lol. Blbečci. Čkat. Fú. Strlo. Pojď, osedlej si někoho. Dělej. No, tak tohle si odsedlej, to je jedno! No, hurá! Hlavně, když tu nikdo není, že? Proč ne? Why not? No tak tam vlez. Dobrá, za terasa zazená. Píchat do mě vidlema. No komenty, ale. No. Ne, to je. 3, 2, 3, 2, fajn. Dobré. Tohle bude zajímavé. Vedle. Dobré. Pojďme. Vyzbírané. Ne! Ti vlci jsou úplně největší zmetci. Dobré. Dobré, zapálil jsem to. Fajn. Tak rychle zpátky.
Sakra. Tak. OMG. Tak jestli tohle přežiju, tak jsem mrtvej. Asi tak, no. Sakra, jak tohle mám dát, když tu jsou tři? A sakra, jsem mrtvej. Tak to nešlo. Pro jistotu. Sakra, kam to střílíš? OMG! No vidíš, že ses netrefila. Vidíte ty noty jako? To tam můžu zahrát, ale nevidím. Nevidím. Co bych tam mohl zahrát? Aha, dobré, jedna. Druhá. Sakra. Proč jich je tu do prdele tolik? Stihnul jsem to. Poslední. Dobré. Ehně. Dobré. Pojď. Dobré. Pojď. Se na to vybodnu, ty vogo. To je jedno, osedlej si někoho už konečně! Dělej! Tak. Ne, ještě útok. OMG. No vidíš. K je u. A fajn. Dělej, běžím. 16 sekund, 14 sekund, 13, 12, 11. Fajn. Tak. Ne, tady už ne. Tak nic. Už bych to nestihl. Možná až projdou.
vidíš. Konečně! Hurá! Wow. Dobré hodnocení. Tak, co jsme dostali? Zajímavé. Prachy došly. Tak, už máme 50% hry. Krása. Takže to by bylo pro dnešní díl vše. Já děkuji za shlédnutí a těším se na vás u dalšího dílu. Čau, čau!